They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Cause you're a fire, you rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. No tak, Sparrowe, chci pořádnou sázku. Sázím boty, že si nedáš rande s tou holkou, co vejde těmito dveřmi. Ho, tak to beru. Sadíme se? Co kdyby poražený vypral vítězný úbor z gymnastiky po plavání v močálu? Ble, beru. A Lizzie Hart? Tak to zlom vás! Jako obvykle, dobrá baristko, a to též prodám. Sraste jim pěnu! Že bych tě obměkčil těmi květinami, vypěstoval jsem je pod leskem svých zubů. Ha! Už to mám. Ha, ha, ha. To koukáš, to jsem ti právě namaloval. Jsi tím okouzlená? Ne, to nejsem. Ale jdi, vždyť jsem okouzlující. Chápeš, toť vlastnost má. Lizzie! Co? Co tak si vyjít na prohlídku hradu? Na dračím hřbetě! Co? Musíš uznat, že to bylo skutečně čarokrásné. Děje se něco? Vyšla bych si s tebou, ale nikdy jsem ještě na rande nebyla. To, co jsme dneska dělali, jako by randění z oka vypadlo. Ale to bylo moc hezké. Nechtěla bys si to někdy zopáknout? Necháš si to pro sebe, budoucí srdcová královna. Musím mít šílenou pověst. To se ví jako hrob. Skvělej čin, ber jak čas, říká Sparrow Hood. Yeah!